Takže vítajte u nás na hodovém tulání po pulgárských sklepech a pojďme něco pokoštovat. Bulhary neboli Pulgáry, jihomoravská obec v Mikulovské vinařské podoblasti. I zde byla založena tradice otevřených sklepů. Stala se vyhledávanou akcí pro ty, kteří milují rodinnou atmosféru. Hodové tulání po pulgárských sklepech pro nás znamená to, že sem přijedou návštěvníci vlastně z celé republiky a udělá to reklamu celé obci. Jezdí sem i zdaleka nebo jenom místní, přespolní? Ano, jezdí sem až z Mariánských Lázní, vlastně z Karlových Varů, jezdí sem z Ostravy, vlastně de facto z celé republiky a jezdí sem i zahraniční. Měli jsme tady Maďary, Poláky, je tady spoustu návštěvníků. Je nějaká vinařská specialita, nějaké speciální víno, které je charakteristické pro Bulhary? Pro Bulhary asi Riesling Vlašský. A Riesling Vlašský mají nejlepší peprničku, je to ve sklepě číslo 8. Otevřené sklepy jsou velkou společenskou událostí obcí Jižní Moravy. Pojďme se tady podívat, co všechno si vinaři z Bulhar připravili a jakými zajímavostmi se mohou pochlubit. Je to příležitost vlastně ukázat lidem, že otevřené sklepy jdou dělat i nekomerčně a v takové komornější atmosféře, příjemné pro návštěvníky, pro ty vinaře. Jakou máte specialitu? Co jste připravili pro návštěvníky? Už druhým rokem připravujeme pro návštěvníky ryšák, což je vlastně výlet zpátky do historie, jak se víno dělalo třeba před 200 lety. Je to vlastně bez rozdílu od růdy nebo barvy hroznů, prostě smíchané všechny hrozny dohromady. Každý rok je to víno jinačí, protože každý rok jinak dozraje a vždycky je to překvapení. Ve vinařství Fussgrunty jsme byli svědky rodinné sabráže ve dvou. Skladujete i archivní vína a jakou perlu máte? A tak moje nejstarší víno je tam Sauvignon z roku 1977, potom tam mám Sauvignon z roku 80 a takové, co je velmi pěkné, tak je teď Alibernet z roku 2001. Zaslechli jsme, že jste reprezentovali Českou republiku a Bulhary v San Francisku. Je to pravda? Ano, zúčastnili jsme se soutěže IVC San Francisco ročník 2017. Zúčastnili jsme se s několika našimi víny. Aktuálně máme teda největší úspěch dvojitou zlatou medaili na odrůdě Pálava, výběr z roznů ročník 2016. Zároveň se toto víno stalo druhé nejúspěšnější z celé soutěže a k tomu ještě naše vinařství obdrželo vlastně cenu nejlepšího vinařství z České republiky. Otevřené sklepy se u nás nazývají túlání, protože to přesně vystihuje tu podstatu. Lidé se túlají za vínem, protože se netúlají za otevřenými sklepy, ale přesně za tím vínem. Takže jsme rádi, že jsme mohli otevřít sklepy v rámci túlání za vínem a samozřejmě v rámci hodů v Bulharech a snoubíme tady tradici a kulturní zážitek i s tím takovým gastronomickým vinařským zážitkem. Co speciálního ve vašem sklepě můžeme vidět? Mnoho věcí, samozřejmě kromě vína, ke kterému se ještě dostaneme, tak je tady několik prvků, které už dneska bohužel ve sklepích moc nejsou. Například tady ten historický vinný lis z roku 1850 je zcela unikátem a budeme rádi, pokud třeba jednou najdeme i místo na veřejném prostoru, aby se ukázal více lidem, někde třeba na návsi. Taky zajímavostí je tady ten lustr, který je ze dřeva a pokud byste si tipla, zeptám se vás, zkuste si tipnout, z kolika jednotlivých částí je složen. 100? Více než 100, ale většina lidí odpovídá tak 10. V každém případě máte dobrý odhad, takže gratuluju. No a pak máme tam takovou hrušku ve tvaru láhve, respektive je to láhev, která možná někomu připomíná hrušku, záleží podle vypitého vína. Je to takový lakmusový papírek toho, jestli ještě máte nebo nemáte koštovat. Pokud ji vidíte nakřivo, tak je všechno v pořádku. Pokud ji vidíte rovně, už byste se měla zamyslet, že možná už byste neměla tolik pít. A pokud už ji nevidíte, tak už přestaňte. Ke každému domácímu vínu, dá se říct, jestli můžu říct domácí víno, patří i domácí produkty. Máte něco takového dobrého vlastně k tomu vínu? Určitě, zvláštního také a vlastního též. Naše vinařství nad sklepem nabízí i takové zajímavé produkty z vína, například tento vinný konfit, je to originální název, chráněná známka, je to originální receptura. Můžete nám prozradit něco zajímavého ze života vinařství u Baštýřů? Dobrý den, tak ne úplně vinařství u Baštýřů, tady je vinný sklep u Rotundy
A zajímavost ze života, tak pro nás asi nejdůležitější je tady to, že se nám vede připravovat lidi na tradičním předání těch zkušeností, které máme. Takže ano, máme tady malýho kluka a to je paráda. Radši vyrábíme vína, který chutnají lidem. Že? To je základ, aby se u těch vín dobře bavili, aby se u nich dobře cítili. A to je vždycky nejtěžší u každého vinaře najít tu chuť toho zákazníka, aby byl spokojený. Jinak já ve svém věku už jsem tradiční, takže pro mě je nejlepší samozřejmě Riesling Kinský, že jo. Ale zase pro takové potěšení jsme si dneska udělali Dolfender v barikových sudech a těšíme se, každý rok ho chutnáme a těšíme se, až dospěje do té správné zralosti, aby jsme si zase večer při tom krásným pobytu doma s Vojtou a s rodinou mohli užít toho krásného druhu vína. Základem každého rodinného vinařství je, jak již název napovídá, rodina. Rodina znamená zázemí, lásku, spolehlivost, dodržování, ale také předávání tradic následovníkům. Ve vinařství u dubu má následovník již zcela jasno. Martine, líbí se ti, jak taťka vede vinařství? Ano. Co se ti na tom nejvíc líbí? Že tady dáváme vína a že se to lidem líbí, že jim to chutná a že ty vína jim taky jakoby chutnají. Kterou ty máš nejoblíbenější odrůdu? Aurelius, Nymburk, ty bílé jsou lepší než ty červené, protože ty bílé jsou takové jakoby sladší. Až jednou převezmeš vinařství, co by si tady změnil? No, chtěl bych prodloužit sklep tam dole, za těma dveřama je dlouhý sklep, tak to někdy v budoucnosti, pokud to taťka neprodlouží, tak to prodloužím já. Ty lavice bych tady dal víc a chtěl bych to, kdyby to šlo, tak bych jakoby chtěl dělat větší sklep. Aby se to vešlo víc lidí, co by mohli degustovat ty výborná vína, že jo? Ano, přesně tak. Mnoho návštěvníků se každoročně zatoulá z velké dálky. Dobrý den, odkud jste? My jsme z Valtrov, kousíček od Prahy. Jste tady na výletě nebo na dovolené? Jsme tu na víkend, jezdíme sem rádi na kola a právě sem k panu Valuchovi často jezdíme, protože se nám tady líbí. A věděli jste tady o té akci? My jsme se o ní dověděli náhodou, každopádně chceme se ještě podívat večer třeba na nějaký akce, který se tady, doprovodné programy, které se k tomu konají. A co nabízí tedy Bulhary večer? To jsme se zeptali organizátora. V rámci tady toho toulání po bulharských sklepech děláme večerní program a je to takové posezení nebo takový závěr, kdy bude, letos to bude poprvé pod májou, bude tam cymbálová muzika a bude se hrát vlastně od 8 hodin až do 1 hodiny do rána. Přátelé, rádi bychom vás pozvali na 10. jubilejní ročník horového tulání po otevřených sklepech v obci Bulhary a to 24. srpna 2018.